Tak jsem zase tady a dáme se do toho. Dneska se tedy podíváme na větvení a cykly podrobněji v tom scratchi, takže jak na to a jak to celé funguje. Takže aby jsme měli co porovnávat, tak si tady naberu nějakou odpověď. Budeme pracovat spíš s čísly, ty jsou jako jednodušší na to porovnání. Zvětším a zadej číslo. Nějaký číslo, jedno jaký. No a teďka v té odpovědi dostaneme tu odpověď, můžeme ji porovnat přímo nebo si ji přeuložit do nějaké proměny, to jsme zkoušeli minule. Tak pokud jde o nějaké testování větvení bez cyklu, Můžeme použít přímo tu odpověď. Pokud by to bylo v cyklu a budeme po každé načítat tu otázku znovu, tak právě by bylo lepší, kdyby to bylo uložené v nějaké proměně, aby se nám tam nedostávala ta nová hodnota neustále a nepřišli jsme o tu starou. Takže jak to porovnáme? Například bychom mohli zjistit, jestli zadal nějakou konkrétní hodnotu. Můžeme samozřejmě použít i nějaké širší porovnání, na to hned dojde. Takže řekněme, že by nás zajímalo, jestli ta odpověď se rovná třeba nějaké trojce, čtyřce, je to jedno nějakému konkrétnímu číslu. Takže tady v tom případě, že by zadal trojku, tak mu odpovíme zadal jsi trojku a to bude celé na tenhle test. Pracuji teďka v tom turbovarpu, abych mohl kliknutím tady na ten první blok jako spustit běh toho programu, nemusel furt přes vlaječku a nezapomínal tam ty hlavy. Takže když to pak budete pouště ve skrči, tak si vždycky nahoru tady dáte takhle lapičku a můžete to pustit takhle. A tady to funguje i tak, že na to jenom jednou kliknu a ono se to spustí od toho programu celý ten blok. Takže chce po mně číslo, zadej číslo, tak já zadám třeba tu trojku a on mi napíše, zadal si trojku. Když to pustím, kliknutím, zadám třeba pětku, tak mi neřekne nic. Takže tohle je takzvané neúplné větvení kdy větvíme program na podstatě dvě větve, tady zatím už teda nic dalšího není, mohl by tam jaksi ten program pokračovat a prostě ta jedna podvětev se buď stane nebo nestane na základě nějaké podmínky. Takže v tomhle případě nám to napíše, že jsme zmáčkli trojku, na nic jiného to nereaguje. Což je tedy takový jaksi velmi zjednodušený pohled, ale řekněme, že bychom chtěli i reagovat v tom druhém případě na něco, co zadal. Takže buď nám řekne zadal si trojku nebo něco jiného, zkusme to trošku vylepšit a zeptat se ho na dvě čísla a porovnat je, které z nich je větší. Takže zadej A, to už jsme řešili posledně, pro operaci s dvěma čísly. A tady v tom případě tedy zadá hodnotu A a to už si musíme uložit, protože po něm budeme chtít taky nějaké B a to by nám přepsalo tu odpověď tady, kterou dostaneme. Takže použiju proměnou, vytvořím si proměnou A, vytvořím si rovnou i proměnou B, tady se nám bude zobrazovat jejich stav. Tady to moje proměná smažu a pojďme to porovnat. Takže, no pojďme to nejdřív uložit, pak to porovnáme. Čili do proměné A nastavím tu odpověď. Zadej A a uložím si to do proměné A. Teďka to naklonu. s altem, když to popotáhnu, tak se mi to rovnou kopíruje, nebo zase pravým tlačítkem a skopírovat pak bych to měl takhle v ruce a mohl to tam položit. Tak já to zahodím, už to tady mám a dám tady zadej B a to si uložím do proměné B. Takže tohle je jakoby to načtení těch hodnot, se kterými budeme pracovat. A pojďme použít větvení úplné, to znamená, když něco, tak se něco stane a v opačném případě se stane něco jiného. Nikdy obojí dohromady. Čili použiju tady zase bublinu a řekneme mu, že větší je A nebo B. Takže provedeme to porovnání. Porovnání jestli něco větší, menší. Tady je ten zobáček větší, nebo případně obráce je menší. Nebo můžete tady u toho větší prohodit ty hodnoty a jde to na stejno. Takže budu porovnávat nikoli v odpověď, ale proměnou A a B, tak dejme tomu, že takhle. Pokud je A větší než B, tak bych měl říct, že větší bylo A. Čili já mu to tady spojím zase do věty. Větší je, a teďka řeknu to Ačko, protože tady to vychází do té větve, když bude větší Ačko. Tak skopíruju to sem a dvě větvy. Druhé bude větší B. Když to není A, tak by to mělo být B. Že? Takže větší je B. To je celý rozdíl. A tomuhle tedy budeme říkat větvení úplné. To bylo neúplné, mělo to jenom když, tohle má když a jinak. Takže když to pustím a zadám tam 5 a 3, tak mi řekne, že větší je 5. Dobrý, poznal to z toho A a skočil mi tady do té větve, ve které to takhle vyhodnotil. Když to pustím znovu a zadám tam 2 a 6, čili obráceně, větší bude tentokrát v B, tak mi řekne větší je 6 v tom B, protože A větší než B, čili 2 je větší než 6, tak to vrátilo, že to je nepravda, false. Čili nestala se tato část větve, ale jinak, jako v opačném případě, to, tohodle, že tohle vyjde nepravda, tak jsme se dostali sem a vypsalo mi to větší je 6. Takže jsme to zvětvili, prošli celou větev toho programu a máme výsledek, který z B -čka tentokrát. No a tady u toho může nastat trošku nevhodný problém, že bych tady zadal třeba 5 a 5 a on mi řekne větší je 5, což není tak úplně pravda, protože 5 není větší, je to řekněme největší z těch dvou čísel, kdybych tady řekl největší je 5, tak se ta odpověď dá ještě akceptovat, ale větší 5 není větší než 5, 5 je Prostě stejně jako pět. Takže si můžeme ukázat větvení, jakoby vložené, vnořené do sebe, vícenásobné. Takže pokud skopíruju tohle, tohle zatím zruším, načtu dvě hodnoty a chtěl bych tam řešit ještě ten stav, že si jsou rovny ty hodnoty, tak použiju zase vícenásobné větvení a tahle tu větev dám do jedné z větví tady toho. Záleží, jakou tam dám podmínku. Takže kdybych tady porovnával B je větší než A, pak A je větší než B a zbylo by mi tady, že se rovná jako by hodnota. Nebo to můžu nejdřív porovnat s tím, rovná se a tohle dá až jako alternaci. Takže možnost zapsat to je tady vícero a já teda porovnám, jestli se ty hodnoty rovnají, což znamená, že A se rovná B tím vykraju ten případ, že si jsou rovny a pak už budu vědět, že si nejsou rovny ty hodnoty. No a v tom případě, že si rovnají, tak bych tady řekl ne větší je, ale Čísla jsou stejná, nebo zadaná čísla jsou stejná. A pak už je celkem jedno, jestli řeknu Ačko nebo Bčko, protože to číslo bude stejné. To už víme teď, tak třeba Ačko. V opačném případě tedy to nebude platit a řeknu, nebo porovnám Ačko s Bčkem a pak už můžu říkat, že větší je, protože vím, že ty hodnoty si nejsou rovny. Takže když zadám A, řekněme 1, 2, dvojku do Bčka, tak větší je 2. Takže v tuhle chvíli jsme skončili tady v té bublině, protože nám to říká Bčko, větší je B tohle neplatilo, tohle neplatilo, tohle nám to vrátilo. Když to pustím jako 2 a 1, tak teďka je větší A, což znamená, že si nejsou rovny. A je větší než B, ano, takže mi to říká tady u té větve větší je 2 s tím A. Mohl bych tady ještě dodat větší je, už jsme to měli jaksi názorněji. Takhle, čísla jsou stejná, tam to asi psát nemusím, tak ještě jednou. 1, 2, větší je B, skončili jsme tady. 2, 1, větší a. Skončili jsme tady v té větvi. A teďka zkusím zadat stejná čísla. 1 a 1. Čísla jsou stejná, a je to jedna, nám tady to v téhle větvi. A tahle se vůbec nestala, neřešila. Takže tohle je větvení úplné ještě k tomu vícenásobné, které tedy může vypadat takto. Ale říkal jsem, že to může být tahle ta podvětev tady, tohle prohodit, když tady teda dáme porovnání opačné, nebo můžou být samozřejmě větveny i dál, tady může být další podmínka další. Další a tak dále, ale většinou se snažíme ty algoritmy koncipovat tak, aby to nebylo nějak extrémně podmínkované, zamořené, protože pak se v tom dá těžko vyznat. Takže to větvení vícenásobné, a teď zkusíme nějaký ten cyklus. Takže zase zkusíme načíst nějakou hodnotu, řekněme, že bychom se ho zeptali zadej číslo. A teď, jako jsme tady v tom prvním případě dávali zadej číslo, akorát já místo tady té podmínky použiju cyklus. V podstatě tam můžu dát i stejnou podmínku do toho cyklu. Takže cykly jsou ve stejné sekci jako to větvení a můžeme tady použít opakuj, dokud nenastane. Tady je totiž opakuj, dokud platí, to bohužel ve Scratchi není tenhle blok. Je více podobný while cyklu, který se používá v programování, ale abych vám to nepletl, tak budu používat tenhle Scratchovej opakuj, dokud nenastane, což znamená, dokud to nebude platit, tak se to bude opakovat. Tak, teď tady chce zase nějakou podmínku, tak já podobně jako tam dám, že se ta odpověď, bude rovnat, jsme měli trojku, klidně to můžeme zopakovat. No a v případě, že by nezadal trojku, což řekněme nějaký tajný heslo pro vstup, tak po něm budeme chtít neustále zadávat nové a nové číslo, dokud to heslo neuhádne. Takže v podstatě tady se jenom zeptám na to číslo znova, respektive oznámím mu. Špatně, zkus, znovu, vykřičník, takhle, a vlastně se nedostane dál za ten cyklus, dokud nezadá tu trojku, tak aby jsme tam měli nějakou reakci na konec, tak tady dáme konec, vykřičníkovat, pořívaný program. Takže pustím to a zadej číslo, tak já zadám třeba osmičku, špatně, zkus to znovu, zadám čtyřku, taky špatně, teď jsem zadal trojku a konec, takže... 4, 5, nic. Neustále se mi opakuje tady ten cyklus, dokud nenastane, že se odpověď rovná 3. Tady tou otázkou v podstatě načtu novou hodnotu do té odpovědi, čili tady se mi načet poprvé, nebyla to trojka, takže se to zopáklo. Tady byla otázka, takže jak si se mě zeptal znovu, já zadal novou hodnotu, ta se promítla do té odpovědi a porovnává mě ta odpověď trojka. Tady zadám sedmičku, tak zase není a zase se mě ptá až do nekonečna, dokud nezadám trojku. A jakmile zadám trojku, tak ten cyklus končí, protože na nastalo to, že odpověď se rovná 3, konec, a tady mi to oznámí, že je konec, respektive tady bych mohl poskytnout nějakou tajnou informaci, řekněme. Čili tohle je cyklus dokud while, ale s negací dokud rovná se false, dokud nepravda, no tak nějak. Tohle tedy vrací logickou hodnotu true nebo false, když je to true, tak u těchto těch se dostaneme dovnitř, tady naopak je ne nastane, takže se nedostanem dovnitř, dokud true rovná se false. Tak. Můžeme to udělat i nějak praktičtěji, než se tady ptát furt na trojku. A ukážeme si u toho rovnou složenou podmínku. Takže řekněme, že jsme se Stali, kolik je danému člověku let? A na základě toho by tady stál nějaký vyjazovač a buď ho pustil do klubu nebo nepustil na nějakou diskotéku nebo na ne, něco, to je jedno. Takže bychom testovali, jestli ten člověk je zletilý a jestli si ten věk úplně jako nevymyslel. Pokud ne, jak si nedostane ten přístup, tak bude vyhozen a přijde na řadu další. Takže vstup zakázán, další na řadu. Takhle ten vyhazovač bude vyhazovat, dokud nenajde někoho, jak si, který ho tam může pustit. No a to oznámíme vítej v lůbu. Tak, jak bude taková podmínka vypadat? Tak, abychom ukázali tu složenou podmínku, tak to nebude jenom, že věk je od 18 veš, ale dáme si tam i nějakou horní hranici. Čili použiju složení dvou podmínek A. No a do toho A můžu dát jednu podmínku a zároveň musí platit i druhá podmínka, aby jak si tohle celé platilo, čili to nastalo a dostal jsem se ven. Takže zaprvé budeme testovat, jestli už mu bylo 18, což znamená, že zase z té odpovědi, pokud tady použijeme jenom tu odpověď, musí být větší, a teďka bych musel použít větší rovno, tak já použiju jenom větší 17. Řekněme, že bude dávat vždycky celé číslo, ne 17,1, což by furt neplatilo, ale celé číslo budeme načítat, takže větší než 17 je pak jedině už 18 a od té se pouští. No a teďka jsme chtěli otestovat tu složenou podmínku, takže já tady dám ještě druhou podmínku, kdy dáme nějakou horní hranici a tam v podstatě ta odpověď by měla být menší než a teď řekněme 140, nevím kolik má nejstarší člověk na světě, 140 to myslím snad ani nebylo. Takže pak by bylo jasné, jestli ten věk asi vymyslel, by tam dal 500 a podobně. Takže kolik je, zadám 15, Zakázám. další, tak další přijde, ten řekne, že mu je 200, zase nevpuštěn, tak tam přijde někdo další, ten řekne, že mu je 25, vítej v klubu. Tak tím program končí, pouštěli jsme jen jednoho, mohlo by to být, já nevím, nějaký casting na něco, kde stačí jeden prostě podobně. Takže takhle můžeme udělat složenou podmínku použijem A, případně lze použít i nebo, pak musí platit jedna nebo druhá z těch podmínek, jedno která, ale jedna, když platí, tak to platí celé. Čili tohle je cyklu se složenou podmínkou. Já to tady se nadepíšu. to máme popsan tak, dokud se složenou podmínkou. Protože ono to jde napsat i jinými typy cyklu. V podstatě to tež. No, zkusíme klasický druh cyklu, že by nám to jako vypsalo čísla pod sebe, nebo vypsalo. On nám je tady řekne, kulišák jedno po druhém. Takže nějaký počítadlo v podstatě. Nejčastější typ cyklu je počítadlo od nějaké hodnoty do nějaké hodnoty, většinou od jedné nebo od nuly až do nějakého počtu, který mu zadáme. Takže tam se nemusíme ani na nic ptát, rovnou můžeme s tím pracovat. Pro počítadlo se používá nejčastěji proměna i, a když je to pak dvourozměrné počítání v nějakém 2D ploše, tak se používá je jako v řádku, je i, je jako sloupec. Zatím si vystačíme s tím i a použijeme obdobu cyklu pro, ono jich tady je víc, dokonce tady je přímo opakují třeba desetkrát, takže to by se na to dalo použít. Počítadlo to v sobě zabudované nemá, to má tenhle blok a ten zase není ve skrči klasickým, takže to uděláme pomocí základních bloků, tady v podstatě toho opakuj dokud nenastane. Ale šlo by to, jak vidíte, mnoha různými způsoby. Takže opakuj, dokud nenastane. A teďka co? Chceme-li počítat, tak musíme nejdřív, než začneme nějaký cyklus. Plus, nastavit to počítadlo, čili I na výchozí hodnotu. Takže řekněme, že chceme počítat od jedničky. Zase v klasických programovacích jazycích se pak spíš indexuje od nuly, když se prochází nějaký seznam, ale počítat tady jen tak můžeme klidně od jedničky. A tady tedy budeme počítat, dokud nedosáhneme nějaké hodnoty, takže budeme testovat, dokud nenastane, že ta hodnota i, a teďka by tady mohlo být rovná se, rovná 10 třeba, když budeme počítat o, po jedné, od jedné, tak ta desítka určitě nastane. Nicméně bezpečnější bývá použít tady to větší, protože kdyby jsme skákali třeba po dvou nebo po půlce nebo po něčem, tak testovat přímo nějakou konkrétní hodnotu může být problém, nemusí se to přesně té hodnotě rovnat, takže je bezpečnější dát tady jakoby ostrou nerovnost, že to zastaví třeba na desítce. Dokud nenastane, že i je větší než 10, to znamená, že dokud to i bude 10, bude se rovnat 10, tak to ještě projde, desítka tam bude zahrnutá, jedenáctka už ne. No a teďka by nám to v vypisoval nebo říkal, tak já tady mám tu bublinu s nějakým časováním, dám tam jenom jednu sekundu a budu tady říkat tu hodnotu, co je v tom ičku. No ale teď, kdybych to pustil, tak co se stane? Řekne jedna, za sekundu řekne jedna, řekne jedna, řekne jedna. Nikdy mi to tady nedosáhne ničeho většího než jedničky. Prostě jsem nastavil jedna a tady budu furt říkat tu jedničku ve smyčce. Takže já musím to počítadlo taky zvyšovat, čili ičko. A teď, když použiju klasicky změň o jedničku, tak mi to navýší to číslo o jedničku. Takže když to pustím teď, tak řekne 1, dva, tři, 4 a tak dále. Takže takhle mi tady bude sdělovat ta čísla. Tak, u desítky skončil, pak to zmizelo, protože to byla ta časovaná odpověď. Nicméně, jak vidíte, v Ičku je 11, takže zastavil se a počítadlo zůstalo o jednu vyšší, než byla ta horní hranice. Čili Tady tohle to bylo vypsání čísel a já to tady nazvu, že to je verze 1, protože si ukážem ještě jednu, ne z použití jiného cyklu, ale tak, aby nám to ten kocouř řekl na jednou celé. Celé si to spočítal od 1 do 10 a pak nám řekl ten výsledek, nebo všechna čísla na jednou v jednom řádku. On tady umí říct vždycky jenom jednu hodnotu, ale pokud chceme, aby jich řekl více, tak mu to musíme nějak připravit a pak to říct jako jednu hodnotu dohromady. Takže já tady vytvořím měnou. S, S, jako string, textový řetězec, prostě nějaký text, Kde se tady vzalo ječko, to tam nemá být. Takže S, -ko a do něj si budeme ta čísla, jakoby ne sčítat, ale skládat za sebe, a pak to řekneme najednou. Takže já, když to tady skopíruju, radši no, pod to asi, aby se to nešlo, Takže nastavím ičko na jedničku, dobře, ale nastavím i to S. A jelikož S má být textová hodnota, tak já ho nastavím takhle na prázdný text. Nikoliv na tohle, ale na prázdný text lebo je verze 2. Tak, ojíčko nastavíme na jedničku, tady ho budeme zvyšovat o jedničku. Tady ho teda nebudeme říkat, takže já tohle zahodím. Řekneme to až na konec, ale v té trvalé bublině. No a tady si tedy budeme vytvářet postupně to S. -ko. Tady jsme ho nastavili na prázdnou hodnotu, aby nějakou měl. Tady jenom připravím, aby nám tady řekl to S -ko na konec. A předtím, než to navýšíme, aby jsme tam měli tu jedničku, protože kdybychom to řekli až za tím navýšením, tak začneme od dvojky vlastně a budeme tam mít i tu jedenáctku, což nechcem, takže tady to navýšení by měl být vždycky až poslední krok toho cyklu. No a předtím tedy budu zpracovávat to S. Použiju nastav, protože změň mi se stringy nefunguje s textovými řetězci, takže S nastavím. A teďka na co? Tak, mohl bych tam jakoby přidávat tu hodnotu I, já bych tam rád dal nějaký oddělovač, třeba čárku, ať to není spatlaný dohromady. A zároveň tam musíme, to v každém případě, kdybychom to nedělali s oddělovačem, tak tam musíme dát tu hodnotu, co už tam je. To znamená, že já tady dám S a k tomu jako by přidám I. A když to zkusím bez oddělovače, tak jak to bude vypadat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže takhle mi ta čísla hodí za sebe. Může být, ale já bych tam rád ty oddělovače. No pokud tam chci oddělovače, tak stačí tam vždycky za to přidat čárku, jo? Takže ještě jeden spoj, spoj ve spoji. Takhle. A tady dám čárka mezera třeba, ať to tam je hezky oddělený. Spustím a už mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na konci mám tu čárku taky. Samozřejmě můžu tady přidat nějakou podmínku, jestli i už je to poslední číslo, neboli ta desítka, tak mi tam tu čárku nepřidávají na čano. Rozdělit to tady na dva kroky, přidat tam větvení, ale nebudem to hrotit, čárka zatím nám nemusí vadit. Takže takhle to Sko připravil postupně. Já kdybych tady dal, ať čeká, vždycky vteřinu, takhle, tak, to můžeme pozorovat. Jedna, dva, tři, tam připsal čtyřku, pětku, šestku, tady počítá to ičko, sedm, osm, devět. 10 a teď to jakoby řekne celé najednou. Takže když tam dáte takhle do pauzu, můžete sledovat ten vývoj toho tvoření, já ji tam dávat nebudu, ať to máme rychle, ale takhle by se to dalo realizovat, aby nám toho řekl víc na jednou. Dobře, zkusíme to udělat obráceně, já to teda celý skopíruju a bude to vypsání čísel ne od 1 do 10, ale od 10 do 1, čili by měl počítat obráceně. Takže co se musí změnit, aby počítal obráceně? Budou to v podstatě tři věci. Tak jednak musíme začít tady tím nastav. Nezačínáme na jedničce, ale začínáme na desítce. Za druhý nebudem tu jedničku přičítat, ale odčítat, což tady můžeme realizovat takže že přičteme mínus jedničku. Změň o 1. Jedna. No a pak taková ta část, na kterou dost často se zapomíná. Tady ta podmínka. Opakuj, dokud nenastane. A když to pustím teď. A no, či stopnu. Stůj. Tak začal 9, 10, blblbl. A no, ani to neuvidíme asi celý. Ono to má ten řádek strašně dlouhý, takže to a tady až na minus 342 a zase, a zase začal pracovat. Takže on si sčítá to S. Ale ta podmínka je koncipovaná, i je větší než 10. On začal na 10, což není pak dal 9, což taky není větší než 10, pak 8 taky není a prostě šel furt do mínusu, takže teoreticky, až by se překlopil přes minus nekonečně do plus nekonečně, jak by skončil, ale takhle to tady na počítači nefunguje a ani by se toho reálně samozřejmě nedopočítal nikdy, takže by šel tak dlouho, než mu dojde nějaká paměť tady na to SK a buď by se zasek nebo ohlásil nějakou chybu a pokračovali jsme. Takže tady musíme tu podmínku otočit. Mohl bych prohodit tohle s desítkou, ale v rámci zachování Nějaké názornosti. Udělám takhle, čili opakuj, dokud nenastane, že i je menší než 1. Takže opakuj, dokud nenastane, že i bude menší než 1. Začne na desítce, jak jsme viděli, 9 a tak dále. Jedničku ještě vypíše, 0 už by neměl. Pojďme na to, 10, 9, 8 a tak dále. 3 do 1 start. Takhle zase tam zůstala ta čárka zatím. Čili musíme tyhle tři věci tam pohlídat, aby se nám to. Povedlo takhle vypsat. No, tohle nám skýtá možnosti. Já se teda zase odpíchnu tady od toho základního, kde počítal od jedné výš, že bychom chtěli vypsat jenom hodnoty nějakého konkrétního typu nebo nějaké vlastnosti. Tak řekněme, vypsání čísel od jedné do 10, ale ta čísla by měla být pouze sudá, takže vypsání sudých čísel od jedné do deseti. Tak jsou dva přístupy zase ten běžnější, se kterým se setkáme, je, že to nechají všichni takhle, kdy on to píše 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 a tady přidají podmínku, takže tady takhle jakoby hoděj nějaký když a testují, jestli je číslo sudý. To je možný, funguje to, ale je to v podstatě o polovinu pomalejší, než kdyby se zamysleli nad tím, že stačí správně nastavit to počítadlo, aby nemuseli žádný test provádět a aby to rovnou počítalo jenom ta sudá čísla. Takže pokud chceme vypsat sudá čísla, tak je tady možnost po nich krokovat. Tak já si tady skopíru. Takhle Tohle zavřu. A tohle budu mít na potom. Teď to ukážu, jak by se to dělat nemělo. Takže tady se zvyšuje o jedničku a tady by se testovalo tedy, že to číslo je sudé. Jak poznáme, že je číslo sudé, tak další komplikace, kterou musí vyřešit ti, co to nedomysleli. A to se testuje tak, už jsem to říkal, že to zkusíme vydělit dvěma. Takže zbytek podělení dvěma, zbytek toho i podělení dvěma by se rovnalo 0. Když se to rovná 0, je to číslo sudé. Takže když teď na to kliknu, mám 2, 4, 6, 8, 10. Takže to je ta nesprávná varianta. Vypsání sudých čísel takhle ne. Takhle to nedělejte. Tak, zkusím tu lepší variantu. Píruju, přidáme zase poznámku. Takhle, ano. Co tam tedy bude za rozdíl, jak už jsem říkal, nastavíme správně to krokovadlo. Takže pokud chceme sudá čísla, musíme začít na prvním sudém číslu. Teď jestli to bude nula nebo dvojka, to už plyne ze zadání. Řekněme, že začneme od dvojky, když teda by se začínalo od jedničky, nulu jsme tam nepočítali nikdy pak tady oceníme to, že to je větší než 10, takže nemusíme řešit, jestli jako desítka tam bude, nebude. Prostě od jedné do deseti, kdyby to byla lichá čísla, tak poslední vlastně bude devítka, že? Takže takhle stejně, ale zvyšovat to budeme taky o dva začneme na dvojce a přičtem dvojku, tak to je 4, 6 a tak dále. Pustím 2, 4, 6, 8, 10. Je to tam stejný. Takže takhle, když jdeme po nějakém násobku něčeho, tak to může být. Mohlo by to být dělitelné třemi, tak začneme na trojce a budeme přičítat trojku a tak dále a tak dále. Dobře. Kdybyste chtěli přece jenom použít ten druhý typ cyklu, takhle skopíruju. Takže tady vezmeme, že budeme mít předem zadaný počet opakování, vrátím to tady, že to bude po jedničce. Tak pokud budeme vědět, kolik má být těch opakování, a nebudeme testovat nějakou horní hranici, lze použít ten druhý typ cyklu. Tadyhle to opakuj desetkrát, třeba, že já bych tohle hledal sem, tohle zatím sem, tohle můžeme hodit za psem a máme v podstatě to tež, akorát, že. Pomocí jiného typu cyklu, kde ta desítka je určená tady. Takže když to pustím, 1, 2, 3, a tak dále, až 10, zase celá řada, a je to určeno tou horní hranicí, nikoli v tou podmínkou, která by nám to ukončovala. Což by úplně nemuselo platit tady to, kdybychom chtěli třeba čísla od A do B, které si načteme. Takže. Já bych tady se použil tohle jako základ. A když dáme čísla od A do B, dalo by se spočítat, kolikrát to bude, museli bychom od B odečíst A a podle toho, jak si tady dát počet opakování. Ale tady už je jednodušší a nemusíte pak nad tím vůbec přemýšlet, že bychom tu hodnotu dali jako horní zarážku. A to Ačko vlastně jako tady dolní zarážku a horní zarážku tady. A nemusíme tam vypočítávat něco, jestli se má nebo nemá přičíst jednička a podobně. Takže to by byla čísla. Od A do B. A ta čísla si zase načteme, už jsme to tady měli na začátku, takže zadej A, načteme A, takhle, skopíruju ještě s odpovědi, samozřejmě, takhle, takhle, zadej B, načteme B. A teďka můžeme s tím tady pracovat zase stejně. Tady je teda ta dolní hranice, takže tam dáme to Ačko. a tady je ta horní hranice, tak tam dáme to Bčko. Jestli to má jít po jedné nebo po nějakých jiných číslech, to už je zase věcí zadání. Když to takhle zadám a zadám, že chci třeba od 5 do 18, tak tady to mám 5, 6, 7, tak dále až 17, 18 je ten konec. Takže stačí zadat hodnotu od do a ono nám to vyjmenuje ta čísla, která jsou mezi tím. Samozřejmě místo tady toho nastavování S můžeme provádět jakoukoliv operaci, třeba se číst, aby jsme z nich udělali průměr nebo v násobit, počítat, cokoliv se s tím dá dělat. No a když jsme narazili na takovouhle posloupnost čísel, tak si zkusíme úplně tu nejuniverzálnější a to by byla aritmetická posloupnost čísel. Takže dám poznámku. Aritmetická posloupnost, která má Předpis daný tímto stylem, že A s indexem I, čili nějaký IT člen, té posloupnosti je dán tím, že se předchozí člen a přičte se k tomu D, nějaká diference mezi tím. Takže když já tady budu načítat hodnoty, tak potřebuju znát tady k tomu tři věci. Potřebuju znát to A, ten první člen té posloupnosti, čili A1, od kolika se začne. Takže zadej první člen, načtu si to třeba do A, pak potřebuju znát tu diferenci D, tak na to si tady vytvořím proměnou D, ať to nepleteme s B a podobně. Takže to by byla zadání diference, zadej D. Takhle já to i utrhnu od toho načítání, co nejdřív připravíme. A pak potřebujeme ještě znát, když chceme vypsat takhle kus posloupnosti, kolik toho má být. Takže to se většinou značí n kolik chceme prvků. Takže tady načtu zadej počet členů n a načtu to do proměnné n. Takže tímhle mám připravené to načítání těch hodnot. No a teďka projdítí toho cyklu, když to zase použijeme s s N máme načtený, tak nepotřebujeme ičko tady v tom případě, kolikátý je to člen. Pokud bychom ho tady nechtěli někde vypisovat, třeba A1 rovná se 5, A2 rovná se třeba 8, A3 rovná se a tak dále. Takže to tady není požadováno v zadání, čili můžu vyházet tady ta ička a jenom nechat to načítání. Co se týče té podmínky toho cyklu, tak chceme n těch hodnot, čili budeme to opakovat nkrát. Mohli bychom tady dát, ale museli bychom tam zasmit to počítadlo, dokud i nebude větší než n. Tak počítadlo jsme právě vyhodili, takže já tam dám opakuj nkrát, čili opakuj nkrát. do toho dám tady to nastavování, nakonec tu bublinu, tohle taky můžeme zahodit. Takže to je ta základní konstrukce. No a tady pouze zbývá nám vypočítat to aktuální Ačko. Nevíme, kolikát je to Ačko, ale víme, jaká byla jeho předchozí hodnota, takže to tam můžeme rovnou lupnout. Čili dám tady nastav Ačko na a teďka tu předchozí hodnotu plus ta reference, čili operátor plus. Předchozí hodnota byla v tom Ačku, čili A rovná se A, to, co tam bylo předtím, plus ta reference D. A já tady přičítám Ičko, já musím přičítat Ačko. Takže to je chybička. Takže Ačko. A máme aritmetickou posloupnost, kterou můžeme v podstatě definovat, jak chceme. Takže když dám úplně nejobyčejnější. Od jedné po jedné do 20. A máme tady 1, 2, 3 a tak dále až 20. Takže to je klasický počítání po jedné, jako jsme měli předtím. Nicméně můžeme s úplně stejným algoritmem docílit sudých čísel. Takže začnu na dvojce, diference bude 2 a chci jich třeba zase 20. Kdybych chtěl do 20, musela by tady být ta zarážka horní. Tady se pracuje většinou s počtem, takže říkám N, čili chci jich 20, takže mi to jde vlastně do 40. Takže 2, 4, 6, 8 a tak dále až 40. Když bych chtěl lichá čísla, začnu od jedničky, budu přičítat dvojku a chci jich třeba 10, 1, 3, 5, 7, 9 a tak dále, až 19 je poslední. Když budu chtít čísla dělitelná pěti, začnu na 5, anebo můžu i na 0. Diference bude 5, teďka kolik jich chci, tak 10 a 0, 5, 10, 15, 20 a tak dále. Čili takhle si můžete tímhle univerzálním algoritmem vyčarovat v podstatě zadání, počítání, po kolika chcete. A jediné, co by se měnilo, je vlastně ta tady tenhle ten blok, tady to S, který my tady skládáme, aby ho mohl vypsat, ale většinou bychom s tím dělali nějakou operaci. Třeba spočítej mi průměr hodnot od 1 do 30, které jsou dělitelné třemi. Tak bychom tady sčítali a počítali, kolik jich je a na konci bychom to vydělili. Takže hodnoty dělitelné třemi od trojky po trojce 10, 3, 6, 9 a tak dále. Takže takhle je aritmetická posloupnost. Takže to by bylo pro dnešek vše. Programování zdar a zase někdy příště.